Znáte to, potkáte milého pána, který vás podmanivým hlasem pozve ke své hře. Tak pojďte, Matinko, je matička, není matička, mini kasino Monte Carlo. Starý známý trik. Tohle ale není trik. Je matička, není matička. Vysavač Kanto s abnormálním psacím výkonem totiž utáhne i matičku o hmotnosti 50 kg. Je matička, není matička. Tak jste to viděli sami. Žádný trik v tom není. Ale protože testujeme pro Čechy a Slováky, je tu doplňující otázka. Která z těchto dvou matic je matice slovenská a která česká? Tak schválně.